Tak nahraj jenom do příště na to, ne? Tak, já jsem si vzala už. Kristy, máme zařízený už internet a kabelovku v Litvinově. No. Ve středu, 10 ráno, až 12. No, vidíš. To tam musí být mamča, ale. No. Nájemní slovo a ruší. Jo. Ty si jdeš vzít náboje. Mami? To už je. Je, tak teďka jim dává, nebudeš jít tam normálně. Ty Kristi, ty máš dost nábojů? Jo, já jsem si vzala. Kolik jsi vzal z taků, prosím, to je málo, 15 mám, 15 mám u každýho. Pět. Já mám od každého 15. Hele, já to beru, když tak všechny náboje mám u sebe, jo? Jo, dobrý, v pohodě, já mám 15. Tak řekni, pak se to rozhodí. 15. Když potřebovala a došlo ti, tak řekni, jo? Akorát u kuše mám 220, ale jinak kde mám 15, to mi bude stačit, no. Mě chlíbí kousíček. Zeleno, přestaň. Tak. Jo. Já si vezmu po návalu. Já si vezmu. Mám ještě. Tak už máte jenom vy. Já už skončím. No, každý má 4. 4? Nepočítám. 3, 4, 8, 12, 16. 12, 16, no. 4, 8, 12. 4. Já mám ještě poslední. Já mám. Jo? Já mám. Myslím, že jo. Ty už máš čtvrté, jo? Ne, já mám čtvrté. Mám pát. Třetí. No. No, ty moc dobrý nejsou, já se vám. Mám, jo. Tak mám chytnat. A už dvou. Už je tady. Dobrý. Oje. Jo, takže přišel před boj, jo, říkáš. Kolik ty máš nábojů? To AKčko, že? No, to máš dole. Já mám. Dobrý, mám plno nábojů, pohodě. Pakáčko, šup. Ty jich víc zabiješ než já. Mám 1600 u sebe, sedmiček no. A 4000 devítek. No, tak teď máš víc, já mám špatně 3. Tak. Jo, tam zase někdo volá, hej. No jo, a to je tvůj. Ale já už nejsem doma. Mám plno, musím jít do sklepa pro věci a to. Ale no, stichni. Já se ještě napiju. No.
Ohodobce, no. Ne. Co? Ještě o zpívání. No, ohodobce, no. Tak, jsme. Tak učitelka. Nám to dala si svoje a my jsme tím. Jo, hudební nástroje, ne? Uh-huh. Tak, odtudou. Mami, co je to? Helenko, stichni. Garáž. Počkej chvíli, teď je nával. Ty vole. Tak. Hlídám ten, jo. Policajt, kurva. Kde? Ať mu půjde do toho. Tak ho hlídej. Co zabitej. Co tamhle? Ty vole. Au. Dobrý, už je po něm. Jedem.
Sakra, tam mě půjde asi stop. Ty vole. Kdo teďka bouchlo? Nevím. Tam to objevilo. Jo, Rocket League. No, a já bych to uspěla. Já? Ty vole, někdo mě furt... A ona nebyla ve škole? Ne, ona nebyla ve policaj vzoru. Ty vole! No někde je, no ale nevím kde je to, ale tady je. Prčic.
pole, ona ještě. Opravuju. Vole, to vrací se tu trávu. Podchod dobrý. Z druhé strany. Já už to jen tady dočistím, můžeš na druhou stranu. Prdele, mi utekli. Dobrý. Tady ta strana je čistá, jo? Jo, podchod. Hej, jak už jsem dostal tadyhle se... Vole, přes garáž nám všechno jde. Ty vole, opravuju. Dobrý. Byla ten motor kážiště. Podchod mi. No, k nám ty dveře. Thank you.
se já se do něj neumím. Sebo. Ten motor dát nezare, ty vole, já se do ní ne a netrefit, vole.
Jo? Ten dom je do... Od tebe jsem si vzala. Doma konec! Ty vole, bouchavej vzadu. Vole. Můžu teďka vzadu, jo? Ze všech stran tyhle. A policajti. Kurva, to je ten, co vybuchuje. Kde? Tady u mě, no, z druhé strany jako. Prdele, já nevidím, co do té pojedu. Ale vybuchující. Kde? Píčo, kde? Dobrý, dobrý, tady. Ty zelení jsou podolný, ty vole. Thank you.
s tím policajtama. Ty vole, opravuju. Ty kukujci. Kurva, u garáže. Mezi garáží. Dobrý. Další. Mezi garáží. Tady debil měl se... Ano, stumpe, já nechci pak ty... Ty vole, tady od něku zase to lítá. Ty vole, vybuchující! Dobrý. Nitro, nech nám... V koridoru už nám pro... Hey, people, we see.
Někde bude vybuchující. Dobrý. Ještě tam někde. Ještě další za ním. Dobrý. Tam je další, vzadu je taky jeden, jo. Bukující. Vole, koridor do prdele! Je koridor. Tam byl někde policej taky, jo? Jo, už jsem ho dal. Jo, už jsem ho dal. Ty vole, něco tam je ještě. A kurva. Ten už nám to tady rozbil. Tátku přestat. Tak já jdu dát ty zbývající. Co mi zůstaly. A to tam jdu dole vbrat. Oh, no.
dobře. Kam? Jo, na trénink. Já nevím, jak to ty si chtěl. Budeš muset to vydržet tam v těch rádě. Cože? Jseš normální? Já budu mít jaký jako? Já mám 38, já nemám 4. To jsi nemohl najít před chvilku. Mělo by to být všechno. Prník, já furt to auta, co? Budou bolet, no. Hele, já se jdu podívat, co jsi zase našel. Thank you.
Oh bože. Jsou to všechno opravený, ne? Ne. Já to uvedu, v pohodě. Co tam máš? Ale ta šla zase užvaná. Říš, že jsou opravený. Jo. Jo, ty barvy, ano. Jo, koup. Tak já ještě kouknu teda nahoru.
Jo, dobrý. Železo nemám právě, já mám jen železný ty, víš, forgety. A to mám jenom 11. Takže, jo, dobře, tak já je... Jo. Dobře. Už mám jenom 4. Tak, dobré.
No, to bychom měli. Co tam dáme? To. Trojkový skrapujem, viď? Jo. Já sám. Tak, stroje jsou dotankovaný, jo? Motorky a tak dále. Takže to by bylo. Takže nakonec tam budu jenom mít jednu noc bez kabelovky, víš, takže je to v pohodě. Jo, no. Přijdou hnedka ve středu, víš, ráno. A kterým den to vydržíte, si pustíte rádio. No, rádio ani nebude mít. Ale jako, já dám do televizi flešku, víš, tam mám filmy a to. A dokumenty. Jak máš ten dokument Trabantem po světě, víš? Jo, ten ty jsou dobrý. No, to když pustí se celá řada, tak to ani nedokouká. Ale vedla. Já to seš v pohodě, ne? To pro tebe rád a přijede v úterý, ne? Do práce. No. To pro mě přijede, vyhodí. A hnedka za mnou, vole, na školní. Když tak akorát zavolejte, nebo to. No, já ti dám vědět SMS-ku, že už jsme tam, nebo. No, SMS-ku, protože já ti to jinak zvednu. Jo, já pošlu z rodinného telefonu od matky, jo, to bylo SMS-ku. Jo, jasný, tak tam. Já tam mám jak tebe, tak já tam mám. Jo, jasný, tak. Ludia mamka, Ludia met.
No, zaplatíme ten benzín, jo, takhle do toho jízku a tak. No, prosím tě. No. Jsme teďka koupili plyn za 10,50, jo. V Mostě. Co tam děláš? Jsem viděl, že jeden krájí tak, že máš nůž a zmáčkne pravý. A krájí takhle zvířata, že to je rychlejší. Tak jo. No. No a my musíme to železo, že? Železo a... Jdám to. A koukala jsem, že teďka nebyly žádný psy a takovýhle. Buď ráda. My potřebujeme... No, potřebovali jsme smí... Ale tak chci, jinak bys to nestačila pokrájet, že? Protože ono to zmizí potom, jak je to mrtvý. Tak. Ale ke konci mohli být. Já zkusím tam toho medvěda na té stavbě, jestli tam není. Aspoň dva se udělají, že? Slyš? To je asi není. Všechno prázdný a mopky tady nejsou. Nějaký level, že? 4 levely, dívej se na to. No je. Yeah.
tam ten krátil stál. Ale bys mohl jenom zkrátit. Na co? Jo, nekudečku. Načka já jdu. Hey!
No jo, on je pryč a já to tady nechal. Co se děje? Vyvolá celou tu tajla. No jo, tak. Pištěla těch je. Mám druhou tu, vole. Jak se to jmenuje? Druhý nával, vole. Jo. Buď ráda, ne? Píščelo, když to tam bylo. Já říkám, co to je za... Ty vole... Buď ráda. No, to jo, teda jako... Tady. A nebo to byl jenom nový ptát. Ale jich bylo jich jak na... Jsem šílela jak o život, bro. Čtvrtku lehl jsem si. Ty vole, tam jí... Nade mnou. Jsem si nadala sluchátka jenom ten řev, co jsem slyšela. Be quick about your business. Tak. Máš. Dobře.
Time to move on. Well, that's all you're gonna buy. I'll let you show yourself out. Třeba teď najít někde na ten. Vidíš to železo? Jo. Uber mám. Mám pro tebe kilu pětku, já nevím, jestli to. Ale pětková pila. Musíky jste dále ukončit, já musím do sklepa pro ty, pro kufr a takovýhle voloviny. Mm-hmm. To fakt jako budu muset, nedá se svítit. Víš? Já se jenom někam podívám, hned jsem... Jo, někam mrkni, já to pauznu a to, že pak zase zahraje, já fakt musím teďkom obejít, když já už postupně do nic kufry a takový voloviny. To je paráda, jako. Kabelovka, internet zařízen. Že to bude dobrý, protože budu online hnedka druhý den, že? Prostě. No, to jo. A počítaču. Ne druhý den, budu po hotovosti, Kristi. Pak řeknu, chci na kafe, ve vratka. Si kvůli a nám veme dovolenou, Radek, ty vole. Blázen. Blázen. Třeba jdeme motorku. Já myslím až dolů. Ještě dojedu pro ten... Co teďka spáte? Joj, sorry. Ty jo.
máme aspoň... To je sniper rifle. Aj. No ale jo, můžeme. Můžeme hned. No. Proč? Jo, ty máš na jednu. A dobrá kombinace. Ty já už se stal magor. Ach jo. Co je? Ale nic. Já se posrám. Tak. Tak. Mám ti zandat motorku nic? Ne, nechci tam. Tak. Tak budu se teď přerušit, no. Škoda, škoda. Ale dobrý je, jako, že tam budou mít internetka druhý den, že můžeme pokračovat, že? Protože to nebude dlouho stát. Víš? Mhm. Ten týden určitě ještě budu doma, že? Než mě přijmou a všechno. Tak. Tak. Takže tady to odbouchávám. Mm-hmm.